Vrátíme opět do tohohle města i země. Nás nikdo nezastaví, nechcem přestat to věčně. Je dobrý kočičky na mejdan dostat se země. A tancovat s nima něžně celou noc až do rána. Trošku se líznou, pokážou co jim dala jejich máma. Jo, to je věc celkem známá. Ze sobotních mejdanů na sedmice s klukama. Jestli viděla moje máma. Nejdřív je trénink a potom ženy a show. Nejdřív je trénink a potom a-oh. Nejdřív je trénink a potom ženy a show. Nejdřív je trénink a potom a-oh. Nejdřív je trénink a potom ženy a show. Nejdřív je trénink a potom a-oh. Nejdřív je trénink a potom ženy a show. A potom ženy a show. Co v opice vidí, v opice dělá, vzkaz v opicím, huhu, třikrát běda. Stejně tak jako když vrána k vráně sedá, vznikne další zoo, já jim žádný respekt nedám. 2001 rok je teď a co nám ještě zbývá, čili ty... Ležej bač, 91 tepů za tuhle tu minutu, naši lidi sení. V novém století u schizofrení rozpolcení není. Náš syndrom nejsou kroky zpět, ale ku předu před. Někdo jiný bude to převádět. My se hrabeme vyčištěným kontejneru. Hrajem v oči za hip-hopovou kulturní sféru. Jsme reprezentace, pražský styl od dílo. Žádný zbytečný kilo nebo Lego, stop ego, o oh, ne. Na to jsou tady jiný týmy z divize E, z televize E. Nejdřív je trénink a potom ženy a show. Nejdřív je trénink a potom a-oh. Nejdřív je trénink a potom ženy a show. Nejdřív je trénink a potom a-oh. Nejdřív je trénink a potom ženy a show. Nejdřív je trénink a potom a-oh. Nejdřív je trénink a potom ženy a show. A potom ženy a